Čau lidi, dneska teprve mám druhý díl ze hry Five Nights at Freddy's. Jdeme na to. Třetí noc. Dobrý. Já, vidím vás. Nope. Tak se podíváme. Music box. Balloon boy. Fuj. Buff. A už choděj. A Freddy. Ne, Bunny zmizel. Bunny. Ahoj, Bunny. Pomoc. Tady je Mangle. Buff. Foxy. Nebo jsem už... Zmiz. Ne, to si děláte srandu ze mě. Je teprve 12 hodin. A já už mám vyplýtvanou část baterie. Super. Proč ne? Pomoc. Dlouho moby ze mě, tady je celkem štve. Buff. Foxíčku, kam jsi odešel? Bunny je furt na chodbě. A Chica zmizela. Tady je Bunny. Pomoc. Chica. Ne, Foxy, zmiz. Zmizni. Odejdi. Tady koukám, že píšeme závěť na tom stolečku. Ne, mám, jsem už to vypnul. Já jsem vypnul natáčení, to ne. Tak tady je Foxy. Chica. Bunny. Odejdi, Foxy, už konečně, no hura. Balloon boy je pryč. Ne. Zmiz, odejdi. Nechci tě tu. Pane bože, půlka baterky už je vyplýtvaná, je teprve druhá hodina. Děláte ze mě srandu, ne? Jestli takhle budu plýtovat, tak to... Ne. Teď mě něco zabije. Já to vím, že mě něco zabije. Za chvilku mě něco zabije, já to vím. Cítím to v mý hlavě. Čeká Foxíček. Ten Foxy je celkem creepy. Pomoc. Čika. Natáčím 4 minuty, jsou teprve 2 hodiny. Super. Třetí hodina. 4 minuty. Pomoc. Ne. Dobře. Hey guys, what's up? Dobře, teď jsem obklíčený, super. Tady není Foxy. Proč prostě neuteču? Logika fnafka. Dobře. Čau, Chico. Odejdi. Ne.
Ne, pane bože, teprve 3 hodiny a už mám 3/4 baterie vybitý, super. Ne, čiko, ne. Ne, bíbí, odejdi. Čtvrtá hodina. Sakra, si stlumil zvuk. No to nevadí. Pomoc. Čau, bany. Pátá hodina, prosím. Prosím. 5 hodin. Dobře, tady je bany. Pomoc. Se bojím. Tak, lepší. A si větší. Sakra to zase. To je jedno, hlavně, aby jsme to dohráli, kašlu na zvuk. Já to chci dohrát. Nazdar. Nazdar. Foxy. Prosím, odejdi. Bunny. Bunny ne. Tak, Foxy, Chica, Music Box. Ještě minuta a půl. Chica! Proč zase pořád Chica? Vždycky mě prostě zabije Chica. Ne, Bunny, nechoď sem. Prosím, Bunny, ne. Ještě minuta. Prosím, zbývá minuta. Freddy! Freďáku, bezďáku. Šup. Balloon Boy, debilní, posranej Balloon Boy. Help, zachraňte mě někdo. Pomoc, pomoc, pomoc. Zpívá jen pár sekund. Balloon Boy. Jo, like a boss. Jo! No a takže já doufám, že se vám video a mý utrpení líbilo. Já se s váma loučím a čau.